Tak já vás zdravím. Jsem velice rád, že vám můžu představit našeho dalšího hosta, který je jednak jeden ze zakladajících členů AČA, Asociace českých aromaterapeutů, a zároveň je terapeutem a lektorem tradiční čínské medicíny, Petr Novák. Ahoj, ahoj Petře, zdravím tě. Ahoj. Tak dřív než tě nechám mluvit a těším se na ty informace, tak jenom bych chtěl divákům říct zase, pokud máte zájem a díváte se teď v reálném čase, můžete napsat dotazy a minutku před koncem, než vyprší čas Petrův pro informace, tak já přijdu a položím ten dotaz. Jo, takže Petře, máš slovo a vítám tě tady v Ostravě mezi náma. Tak děkuji Jirkovi, děkuji vám, že se teď v tuhle chvíli díváte a naše téma je aromaterapie a tradiční čínská medicína. No, já osobně jako praktik tradiční čínské medicíny spíš používám ty pilíře čínské medicíny než aromaterapie, ale aromaterapii miluji a svým způsobem jí žiju. No a je dobré, abychom si trošku tu tradiční čínskou medicínu představili, protože zase ta aromaterapie a tradiční čínská medicína, vlastně to znamená mít taky nějaké znalosti, které potřebujeme získat, abychom dokázali využít sílu éterických olejů. Takže první, co tady mám, tak je tradiční čínská medicína začíná diagnostikou. Ty diagnostiky základní jsou 4. To už bylo před pár tisíci lety takhle rozdělené, tak je to diagnostika pozorováním, kde se dívám na to, jak ten člověk vypadá, dívám se na jeho obličej, na to, jak stojí, jaké má zabarvení kůže, pleti, jaký má výraz v očích, jo, jestli má ducha, nemá ducha. Jo, to je taková ta jiskra v oku, když je duch, tak je dobrá prognóza, když není duch, tak je horší prognóza. Takže to je pozorování, do kterého i patří diagnostika jazyka. Zase ten jazyk hovoří o tom, jak na tom jsou ty orgány, jestli z pohledu tradiční čínské medicíny je tam dostatek vlhkosti neboli jinu, nebo není, jestli je dostatek krve, jestli není vítr, budeme hovořit o těchto patologiích. Takže to je pozorování. Pak je tam naslouchání. Já můžu sledovat, jakou má sílu hlasu, jestli moc nekřičí, nebo jaké má zabarvení ten hlas, jestli není smějivý, to je třeba element kovu, jestli není smutný element, to je element kovu, jestli není smějivý element ohně. Takže poslouchám intenzitu toho hlasu, také můžu poslouchat, jak dýchá, jestli dýchá pravidelně, jaká je síla toho dechu, hloubka dechu, jestli to není povrchové dýchání, to všechno mi dává informace. Pak je tady to už vlastně je to naslouchání a pak je tady dotazování. Dotazování to známe i od klasického západního lékaře. Vyptáváme se toho člověka, s čím přichází, co mu je. Číňané na to vyvinuli takzvaných 10 diagnostických otázek, kdy se mi zdá humorných, jak my jsme se to učili, kterých je v základě 13 a my se dotazujeme v nějakém systému, abychom tam viděli ty obrazy, které tradiční čínská medicína hledá. No a poslední, co tady je, tak je diagnostika pohmatem, jsou to různé doteky, my můžeme se dotýkat akupunkturních bodů, které nám diagnosticky vypovídají o tom, jak na tom ten člověk je. Třeba na zádech jsou takzvané přepravní šůbody kolem páteře, kdy nahoře to začíná plícema, pak je ochránce srdce, srdíčko, játra, žlučník, slezina, žaludek. Jo, a tak to vlastně pokračuje. My tam můžeme zjišťovat tu kvalitu toho člověka a hlavně k té technice pohmatem patří pulzní diagnostika, která se bere tady u zápěstí. Vlastně jsou tady 3 body, 3 hloubky a my na obou rukách sledujeme, jak na tom ten člověk je. Zase je to seřazené i jako na těch zádech podobně. Já jsem začal plícema, tak podle takzvaných 3 ohřívačů, kdy ta horní část jsou plíce a srdíčko, ta střední část, játra, žlučník, žaludek, slezina a spodní část,
ledviny, močový měchýř, tenké tlusté střevo, tak je rozdělený ten jazyk. Jo, že v přední části srdíčko, plíce a tak to pokračuje, tak jak jsem to teď říkal. Takže u té diagnostiky pohmatem si zjistíme, jak na tom ten člověk je. No, účelem toho všeho je udělat diagnózu. To vidíte tady recept, protože jsem byl několikrát na stáži v Číně, tak to je z první stáže, kde jsem byl v Nantingu a ten doktor tam vyjel recept a na tom receptu je napsaná diagnóza. To je tam červeně a je to tam napsáno hlen a větrné horko. Vedle to je to propiskou napsané tchan, neboli to tán je hlen, hře je horko a fej, tady jsou plíce, takže tu bylo ještě hlen a horko v plicích. A pod tím máme princip léčby, vyčistit horko a odstranit hlen. O to vlastně se pak snaží ty byliny, které jsou tam napsané. Takže to je jedna z diagnostik čínských a zároveň je tam ta léčba. Dostal ten člověk, ten kluk dostal bylinky na 7 dní. Tak, pardon. No, do té čínské medicíny nám také patří učení o jinu a yangu. Máme éterické oleje, které jsou jinové a yangové. U člověka by to mělo být v harmonii, to znamená, mělo by být stejně jinu a yangu. Když je hodně yangu, tak se člověk zahřívá. Když je málo jinu, prostě chybí ta chladivá složka, tak se člověk také zahřívá. A podobné to je s jinem, když je hodně jinu, tak se člověk chladí a když je málo té zahřívací složky yangu, tak se také chladí. Takže podle toho pak se dělají diagnostiky, buď se doplňuje yin nebo yang, nebo snižuje. V té aromaterapii většinou, když je horko, tak se chladí a když je chlad, tak se zahřívá. Takže tady máte eterické oleje z bevitu, které jsou jinové a které jsou yangové. Takže tak zhruba nejjangovější olej, který se tak bere, tak je zázvorový a nejjinovější je růže. Růže má výhodu, že tenhle víkend je ve slevě, že ze 4 000 se dá koupit ta lahvička pomalu za půlku, za 2 000, tak neváhejte, jestliže máte nedostatek jinu, to se může projevovat, u žen je to v podstatě přechod, takže se to může projevovat nočním pocením, nespavostí, angažovaností, jako, jo, že hodně snů máme, špatně budíme se často, takže to je nedostatek jinu. No, jin a krev jsou si podobné, takže co se týká u žen, ženy jsou jinové a jsou z krve. A dnešní doba je velkou zátěží na krev, jako pro muže i pro ženy, protože krev hodně spotřebováváme tím, když koukáme do světelných zdrojů. Takže tím, že se teď díváte na mě, koukáte na nějakou obrazovku, vlastně si spotřebováváte krev. Takhle přes den to ještě jde, ale pak je jinová doba, kdy bychom měli spát, oči by měly být zavřené a my zase koukáme do televize, na počítač, na mobil, koukáme do těch světelných zdrojů a tím spotřebováváme krev. Takže ta dnešní generace z pohledu mého jako diagnostika je často chodí lidé, kteří mají málo krve. A když je málo krve, může bolet hlava, můžeme mít žitky před očima, zase nespavost, hodně snů může být, jo, spoustu prostě problémů. A tam, kde není krev, je takzvaný vítr, takže ještě může být takzvané větrné problémy. Vítr na jazyku se pozná, takže ten jazyk, když ho vyplázneme, tak se hodně rychle chvěje. A to je třeba zatuhlá krční páteř, může být vítr, různé tiky, křeče, stěhovavé bolesti po těle, nervozita, to všechno může být vítr. Takže aby jsme doplňovali krev, tak já tam mám vpravo v rohu dole recepturu, že můžeme využít děhel neboli kořen angeliky čínské, čínsky tankvej by se řeklo, když ji naložíme do půl litru vodky nebo slivovice na 14 dní,
tak ten kořen nám pustí účinné látky a když pak to pijeme po troškách, po lžičkách jako lék, tak doplňujeme krev. My doma to děláme do portského vína, protože portské víno také doplňuje krev a ještě to není tak horký. To znamená, že když je to tvrdý alkohol, tak je to víc horký a my tady doplňujeme jin. Potřebujeme, aby to nemělo tolik toho yangu, té horkosti. Takže to portské z tohohle pohledu je lepší a tam se to louhuje 3 týdny. Tak, no, jinak jsou firmy, které sem vozí Angeliku čínskou, takže třeba Most ke zdraví má svůj e-shop, tak se tam dá koupit. Sice ho nemají na stránkách, museli byste to napsat do zprávy, ale v jejich prodejně, která je v Praze u Anděla, tak se dá v pytliku koupit nařezaný kořen a rovnou se dá naložit. Takže to byl yin a yang. No, u těch éterických olejů jeden z těch pohledů je, že se na ně dívá podle rychlosti odpaření. Když se odpařují rychle, tak se berou jako yangové oleje a když se odpařují pomalu, tak jako ty yinové oleje. No, mezi ty yinové patří ještě je dobré třeba geranium. Takže to je levnější než ta růže, jak jsem říkal, že normálně 4 000 stojí lahvička, tak geranium bude levnější. No, teď tady mám kinu a yangu, že se symbolicky znázorňuje ten yin s yangem v čárách. Je čára plná, čára přerušovaná. Ta čára, která je přerušovaná, je jinová, plná čára je yangová. Proč to tak je? No, protože tady existovaly takzvané gnomony, které Číňanům měřily, vlastně to byly kalendáře, takže potřebovali znát přesně roční období, rovnodennosti, slunovraty a bylo to postavené na sluníčku, takový sluneční hodiny. Jak padal stín od toho slunce, tak nám přerušoval ten metr, tu čáru. Takže stín přerušoval čáru a ten znak pro yin je kopec ve stínu. Takže pro ně je to důležité, že stín vlastně určuje yin, proto ta přerušovaná čára je yinová. No, takže to je tohle. Tady máte ty trigramy, trigramů je 8, který nám vlastně ukazují ty vlastnosti yinu a yangu. A když bychom to chtěli úplně postihnout, tak vyčerpat, tak je to 8x8 trigramů a to je 64. A to je dohromady 64 hexagramů. A tady ty hexagramy vlastně nám dávají dohromady takzvanou knihu proměn neboli I Ching, který se používal například na věštění, nebo když se člověk chtěl o něčem rozhodnout, tak hledal nějakou poradu, tak tady vlastně ten soubor vlastností yinu a yangu mu mohl poradit. Hodně se tím zabýval například Jung. Takže to jsou ty hexagramy, 6 čar, 2 trigramy spojené, jinak ty trigramy také se používají ve feng shui, vidíte tady na dlani, takže se používají v masážích, v dětské tujně, v Japonsku i pro dospělé masáži nebo v mikrosystémech, že kolem pupíku je taky těchto 6 trigramů a je tam mikrosystém břicha. No, co by mně se líbilo, ale nevím, jestli bych to někdy byl schopný zvládnout, udělat takový I Ching z aromaterapie, postavit podle vlastností těch éterických olejů, ty yinový a yangový takhle na sebe. Muselo by to být vlastně 64 směsí po 6 éterických olejích a mohlo by to být docela zajímavý. Já vím, že už jeden člověk aromaterapeut z Anglie, tak dělal feng shui s aromaterapií, že do těch jednotlivých zón rozdělil ty éterické oleje, ale nevím, jak je to moc přesný, protože myslím, že zrovna tady s těma trigramama by mu to nemuselo ladit. Jestli je tak složený, jestli yin, yang třeba, jestli je to takhle postavený, nestudoval jsem to. No, tady máte ty projevy yinu a yangu, co jsem říkal, že druhý kastrůlek je, že hodně yangu, tak je člověku teplo, málo yinu, málo té chladící složky zase teplo, proto ten obdélníček pod tím je červený a vedle máme zase hodně yinu anebo málo yangu, takže tam je chlad. Takže tam to nemám červený, tam to mám zelený
ale je to vždycky nějaká disbalance. Správně by to mělo být srovnaný, jako je to v tom prvním kastrůlku. No a největší problém, nebo nejčastější problém v současné době si myslím, že je ten třetí kastrůlek, ten nedostatek jídla, jak už jsem říkal. A tam máte, že to můžou být i mírné zvýšené teploty, silné pocení, pálení dlaní, chodidel, hrudní kosti, nespavost, rychlý puls. No, jo, takže projevy, které nás můžou pak tížit, že v noci měníme pyžamo, protože ho propotíme, no, takže pak v létě to může být docela i nepříjemný. Budíme se, nespíme, nedostatek jínu. No, tady už máme další základní pilíř tradiční čínské medicíny a to je 5 elementů. Takže máme yin s yangem a 5 elementů. Těch 5 elementů zase ty eterické oleje se řadí podle 5 elementů, takže my můžeme pracovat s tím jako s 5 elementy, že na té levé straně, jak je ten pentagram, já teď nevím, možná v té obrazovce, že to je zrcadlově obráceně, než jak to vidím já, tak tam je po obvodě ty šipky červené, tak nám ukazují, když bychom to přirovnali k autu, to je vlastně plyn a ty fialové šipky uprostřed, to je brzda. Takže voda, modrý kolečko, přidává plyn, neboli přidává energii dřevu, dřevo přidává energii ohni, oheň přidává energii zemi, země přidává energii kovu, kov přidává energii vodě. Takže když zaléváme dřevo, dřevo roste. Když přidáváme dříví na oheň, oheň roste. Čím víc ohně, tím víc popela, země roste. Takže to je vlastně to vnější kolečko a to vnitřní kolečko je brzda. My jsme potřebovali ubrat tu energii, což můžeme dělat obojí i s těmi eterickými oleji. Takže voda nám ubírá energii ohně, takže můžeme ten oheň zalít a tím ho vlastně stlumíme. Oheň nám bere energii kovu, takže když rozžhavíme kov, tak ho můžeme tvarovat. Kov zase bere energii dřevu, takže když vezmeme sekeru, kosu, tak může sekerou pokácet strom, kosou trávu, to všechno je dřevo. A dřevo nám ubírá energii země. A země pak zase vodě. Takže takhle můžeme pracovat i s těmi eterickými oleji, dokonce i jsem četl v jedné knížce, že jeden taoista byl svými taoistickými lektory vedený k tomu, aby chodil mezi stromy tady v tom systému těch 5 elementů, jak jsem říkal, plyn, brzda. A to by se dalo i s eterickými oleji, že já si ty eterické oleje můžu dát třeba v místnosti a můžu tam chodit a můžu ladit ty elementy v sobě. Tak, tady máme těch 5 elementů a rok, jo, je 24 tia, takže každý ten element vládne nějakému období. Teď tam možná vidíte, že květen 21. května je růst obilí, tuším, že se jmenuje to období červené políčko, takže jsme v ohni, takže je to takovýto období, kdy vlastně eterický oleje spíš by se využívaly ty chladivější. V zimě zase, to je to modré políčko dole, tak by se využívaly eterický oleje, ty spíš, který zahřívají všeobecně, jinak pro každého jednotlivce to může platit ještě jinak. No a to žlutý, to je vždycky to mezidobí, kdy vládne země. Šup. Žena má taky své biorytmy, taky máme doma ne 1 ženu, ale 4 ženy. Každá ta fáze se nějak projevuje, tady máte i ty archetypy, kreativní fáze, máme doma čarodějku, no pak reflexní fáze máme doma vědmu, pak ta dynamická fáze, to tam rychle nezahlídnu, a pak ještě expresivní fáze, to máme doma panu. Každá ta žena je jiná. V Číně by dostala 4 různé bylinné směsi a já to tady říkám, že pro ženu můžou být i 4 eterické oleje na každé to období jiné. Jo, že než přijde menstruace, tak může být ta fáze stagnace, takže stagnaci například rozbíjí rozmarína, taky doplňuje krev, tak by mohla být dobrá. Jo, takže na každou fázi doplnit ledviny, zase jiný eterický olej
jo, takže po menstruaci zase jinak. Takže by se s tím dalo takhle pracovat. Šup. No, takže tady máme zase rozkreslených 5 elementů, ale za chvilku budeme muset končit. Tradiční čínská medicína, co rozeznává u těch orgánů a v souvislosti s yin-yangem a elementy, tak jsou různý nedostatky, přebytky, stagnace a s tím pracuje. Vlastně diagnostiky čínské medicíny vlastně jsou trošku jiné než západní medicíny, že názvy nemocí pro tradiční čínskou medicínu jsou vlastně neznámý. Jo, pro ní třeba je diagnostika stagnace v játrech a s tím se pracuje. Takže to vy si i určitě diagnosticky a podle toho vybíráte i ty éterické oleje. Například tady je element vody, ledviny, takže můžete mít v ledvinách nedostatek či, nedostatek yangu, jak se to projevuje, únava, hlavně večer, snížená chuť na sex, zimomřivost, bolest dolních zad, bolest kolen, tmavé kruhy pod očima, padání vlasů, předčasné stárnutí, jo, nedostatek vůle a strachy. Takže to může být nedostatek či a nedostatek yangu. V ledvinách je tady jazyk bledý, nateklý, vlhký, bílý povlak a jaký éterický oleje by byly dobrý, aby jsme měli dostatek té či a dostatek yangu, tak většinou jsou to ty, který zahřívají. Máte tady zázvor. Pak je tady jalovec, saturejka, cedr, bazalka, skořice, hřebíček, borovice, eukalyptus, santal. Tak, pak jsou tam diuretika, na ty zase může být někdy, musíme dát i pozor. No, nedostatek či a yangu ledvin. Tady ještě je dobré, že nesmíme přepálit ty ledviny. Že ledviny mají 90% jinu a 10% yangu a my, kdybychom je moc zahřívali, tak u nich můžeme vypalovat jin a skončíme s jinou diagnostikou. Ta následuje teď a to je nedostatek jinu v ledvinách, té chladivé složky a k tomu vlastně všichni spějeme, to je trochu i stáří. Takže pozor, že tam může se začít objevovat horkost, horkopěti srdcí, to jsou dlaně, chodidla, hrudní kost, sucho v organismu, únava spojená se slabostí, neklid, když je nedostatek jinu v játrech, tak může být zlost, tady je neklid, červené kruhy pod očima nebo červené tečky, záněty, spontánní pocení, hlavně v noci, roztržitost, je tady klimakterium, impotence, mnoho erotických snů, může být poluce, může být i zvýšená sexuální touha, která může být pastí, protože zase bude vyčerpávat ještě víc ten jin, předčasná ejakulace, nespavost, úzkostné stavy, suchost projevující se na pokožce, sliznicích a v ústech. No, pomůžou nám zase ty chladivý éterický oleje, geranium, růže, růžová palma a vetiver. No, když bychom to chtěli, a tady to mám trošku jinak, no, kdybychom to chtěli vzít holisticky, tak by tady ještě mohl být jídelníček, co jíst, co nejíst, na ten yin, abychom ho měli dostatek, mohly by tady být akupunkturní body, mohly by tady být byliny. No, takže jo, ty bylinné směsi, já teď ty čínský názvy vám neřeknu, kód těch bylinných patentních směsí 181, 182, 183, 184 až 185, ty jsou všechny dobrý pro ledviny v těch čínských obchodech. Takže to byl nedostatek jinu ledvin a můžeme takhle pokračovat dál, ale ten čas nám utíká, takže tady mám pak stagnace v játrech, jaké jsou na to éterické oleje, jo, co za to může, i třeba tady je přísná výchova, jaké jsou projevy, no a tady jsou pomeranč, mandarinka, máta, heřmánek, levandule, meduňka, je na to dobrá. Je výborný bergamot, já jsem ho i zesílil, protože ho sám mám rád. A rozmarína, která doplňuje krev a rozbíjí stagnace. No a takhle bychom mohli po těch elementech pokračovat, blokáda krve, zase na co, jaký éterický oleje jsou na to dobrý, horkost v játrech, no tady diagnosticky, co barva krve, co všechno může znamenat. No a takhle vlastně
se ta čínská medicína dá dělit, že ty eterické oleje můžeme přiřadit k těm obrazům čínských nemocí a i k těm 5 elementům. No, takže to bych tak asi tady ukončil. Přišly nějaké dotazy. Ještě nás napadlo, že bys možná mohl říct, Petře, protože ty s Bevic s náma i spolupracuješ a ty jsi tady teď v Ostravě, protože děláš vlastně školení nebo školu nebo univerzitu, no, jak to nazvat? Mohl by si pár slov k tomuto říct? Jak to probíhá? No, takže teď vlastně jsme otevřeli obor diagnostik. Ten obor diagnostik už v tom názvu to je, že to je diagnostika podle tradiční čínské medicíny, to, co tady před chviličkou i proběhlo, aby člověk uměl určit tu stagnaci v játrech například, nebo nedostatek jinu v ledvinách, tak aby uměl udělat ty diagnostiky a pak, aby je uměl použít. Tak to tady vlastně teď probíhá v Bevitu a kdybyste to hledali, tak je to na stránkách Bílý oblačný most, www.bílýoblačnýmost.cz. Teď zrovna probíhají dva výukové programy, diagnostik a akupresura. No, chtěli bychom ještě masáž tujna, by se měla rozeběhnout a další obory. Jo, výborně. Tady nějaký posluchač se ptal, ty jsi tam zmiňoval krev, doporučil si ano, naložení kořené a dal by se použít nějaký esenciální olej na tu podporu? No, dál na podporu krvetvorby tak jeden z nejlepších olejů je rozmarína. Jo, pozor, zvyšuje krevní tlak, jo, takže, ale jinak doplňuje krev a rozhýbává krev, takže když je stagnace krve, tak jo, aby krev proudila. No a Bevit třeba ještě dělá kávu, no káva není ideální, protože, ne kávu, čokoládu. No, s rejši a houba rejši také vlastně pomáhá krevnímu oběhu. Ano, to je jedna z těch novějších, které jsme asi před 2 měsíci zařadili. Jo, výborně, takže to je všechno. Děkuji ti moc za informace. Já taky děkuji.